Zdar, vítám vás u nového videa. Dneska si zahrajeme Rivals. Dlouho jsem to nehrál, takže nebudu tak dobrý. Dejte like a odběr. Budeme hrát klasický Rivals, žádný challenge. A můžeme jít na to. No tak už jsme ve hře. Chtěl bych arénu. Prosím. Ne, to ne. On bude mít snipu. Proč jsem si ji nevzal? No dobře. No to svěřel. Ty daggerky jsou opa. Ne, freeze. Tohle se docela bavilo. Jsem se hodně snažil. Napište mi do komentářů, co mám příště natočit, protože já nenatočím kvůli tomu, že přemýšlím, co vlastně. Co je tohle? Tam se jako schoval. Já se zvyklý hrát Fortnite a prostě se zastavit. Kámo. Tohle bylo close, hraju hodně no-skill věci. Třeba daggerky, nejsou moc skill, ale... On to odpojil. Uvidíme se zase v další hře. No to jsme ve hře, klasicky chci arénu. Jo, aréna, normální loot se vezmu. Oh můj bože. Tohle bylo nejvíc close. Tohle bylo strašně jako blízko, že to nedám. Měl jsem někde se rád. Jo. Já proč hru proti špatným. Jaký pohodový. Se hraju po dlouhý době, protože jako like, jestli nebudete moc, tak prostě prosím napište do komentářů, co mám natočit, co byste chtěli. Takže já fakt mám nápady. Opožděná reakce 2 minuty. Dobrý jako, lid. Oh můj bože. Oh můj bože. Ale já si úplně nenávidím shotgunu. Já nenávidím, když se proti mě někdo má. Zkusím si vzít sniper.
50. Ten ho nemyslí snipu. Ne. On prostě spadl, ale neměl náhladu. Mám nic speciálního. Jako proč tam prostě stál? Myslím, že dáme si tak ještě 2 hry a odtočit. No, tak jsme v další hře. To bych chtěl arény. Jo. Dobrý. Sniperka, Daggers, na Warhammer. Výhra, tam ty daggerky já úplně mám rád. No, to nebyl špatný snipe. Tohle bylo spadlo s daggerkama. Jo. To je špatné, bylo drobné, že? Nebo prostě stojí a nechá se zabít, nebo já nevím, já se prostě netrafuju. No, stál. Jestli ho trafit, to já nevím. Jak je to nade mnou nevěře, ale co to je tohle? Poslední hra. Bože. Máme si ještě jednu hru a ukončil bych to, protože už tu hru docela dlouho, jsem docela unavený. Dneška nežel klasika. Dáme si ještě jednu hru a budeme učit. No tak jsme tady vaše, mám záranu. Ale sorry, jakože nevydávám videa, ale já prostě nemám čas. Já nemám čas vydávat. A když nechodím často, budu snad. O můj bože. Ten je dobrý, no. Já nemám noží, pane bože. O můj bože. To je hrozella. Já ho nechci vyslechnout, to se mi nepovede.
On je úplně nejlepší. Jsem lepší člověka, jako si to neviděl. Kámo, jak? Hallo? Oh, bože! Tak, to jsem neviděla tohle. 250, to je mají. Můj bože, oh my god. Tak jako to jsem nezažil, tenhle, já nechápu, jak jsem vyhrál třeba tohle. Ne. Tam. Maričky, když to prostě do konce. Už by to vůbec lidi přidávali. Oh my god. Oh můj bože! Tak jsme tohle zakončili jako hodně dobře. Tohle byl hodně dobrý konec. Tak se nám zadařilo, tohle byl dobrý. Takže tady to ukončíme, mějte se dobře a zdar zdar!